třeba z motivu se dívat na to dobrý. Že už jsem to podívám do hrámce, tak to je docela dobrý. No chtěl jsem, určitě jsem tam... Tam jsem to udělal vedle mě, ale bylo to, to trvá celý, já nevím, co si stavil. 30 vteřin. Nebo 30 vteřin týkání. To má nějakou vůzku. Odkud jste by to přehrypl? Já jsem tam pak dal to jakoby... Dal jsem tam úvod a dal jsem tam před tím prvním trestňáním akci. Jde mávat, jo? Naši věrní. Jaka! Čau. Čau. Takže hraješ a ty děláš chybí, no. Nevidíš, že dá to si dát to čtyři roky. Kdo vypadne, tam byl. Kolik hátí jsou? Jsou si čtvrtý, ne? Jsou pod námoj. No nemůže, Tatra taky ne. Brno postoupil prostě po dva, že? No, tak jo, no. Co už nebude chtít. Brně kluci, Brně. Asi to plaky a v pohodě. Komentuj to. Nápad mě přihrává na 10, ne, na 10. A Michal Nováka a uch, postrej loket. Tady je zápas, kde tam hodně celý. To vstává, Vojta. Ještě do prava, ale... Ale... Kdo ustojí, uhraje to. Dobře. Má to taky trošku, hledí. A tak uvidíme klasickou hru Budějovic okolo. Polichý obrázek. A šlo si má balon, ano, to je mašina. Dokra je krásná, hledem kraje. Přesítka lepší než Ačku, poslední metry. Zase ujel Orly desítky. Pojď sem. Já se nechal utečovat. Jsem zkrátku hrozivo. Co velký takový? A hrál pěkně ven, co hrál? Dobře. To mám bíhá. To bylo docela dárašku, to bylo docela nábyl. To si jde chluzí. To si jde hloubky hrozný. Ale to mi dále se rozběhne. A je tam v rychlosti. Ale to se vyčerpalo asi. Ale hrál hezky docela. Mě furt ještě ani vyobraně od té doby. Brně, Jakube, Brně. Jsem to zubnul, jsem to hezky. Zubnul jsem to hezky. Mají to bedro začínat. Thank you.
tady asi skládání, no. Už rovno spojení chvíli zase. Ale co nehrává špatně? Hrál kolky. Kučera, že to nechcelo to říct. Dá dobrý cvičení a trénink ho řeče, co je správně, co je špatně. To je jako... A se zajišekom? Jako ze vším. Takže zase nejhůř, nejtěžší na učení, ta technika a tohleto. Přihrát to, co dopadá, ale tak moc nepřihrávají, ale... To na krátko víc přihrávají. A to dneska celka to není. To je všechno dobrý náhrou, no. Ty kam rozejdeš? To mi nevíte, vlastně bych tam byl. Jo, odem za nějak kusy. To vždycky hodí na toho, když projel pokřít, tak vždycky hodí na křídlo. Koupil licenci od někoho asi. To se sloučil opravdu do extra ligy. Já si myslím, že ti kluci, co... Kluci, co helpuje Slávy nebo Spartě, asi nebudou zpátky. Strašný, za minus 50 metrů úplně zdarma. Dohromady zhubli víc než vážně.
Figuru mi tam brojicu. To hrajou hodně dobře, nevím, jak se naučili. A oni to hrajou jak ve světě, že budou tě lezou, nebo tě seberou. To je roztažení, on to zkusí a pak to roztáhne. Už to prostě chceme tak hádat, to jim bude vzít. Mám pozdě, lec přijel. Hrozně plusej metry tím. Zavřím v tom boxu, že když ty zápasy jsou rychlý, ten navíc ty mezi zápasy, že třeba nemusíš být musí připravený. Že tak dneska nebude zápas. No to jsem přemýšlel, jestli jde zápas jako někde jinde potom. No třeba potom, jestli třeba nevím. Ale třeba by tam musí dělat, jako by ten zápas musí dělat tak, aby to bylo koukatelný, že jo? Trošku dobrý bojovní. To je stři. Pak je teda, když ty dobrý bojovníci teda jim řeknou, tak dneska na zápas. Kolik mám zápasy nějaký vedlejší areny? Ty jsi blázen. Čau. Kolik to je? 7-0. Co jsi vyklopil? Ne. 5 nebo 7-0, no. Byl krátku tady třeba doleva. Doprava jako pro ně teda. Očupíte. Oni to hrávali jak profesionální rugby. Ty byla. Ty mi šlo. Hodně nás tam kouká, no. Já to dělám z té dva, no a ty víš to. Mám z té dva a jde mě v pěti. A já nemohu ty. Je hrozně, ale už vidíš, jako z toho pohledu opravdu tak má jako opravdu, hraje se. Ty kontakty jsou přijde jako no, i tvrdší, zkrátky lepší. Jako všem to se, náš, co nejhorší je jako. Jako ochce, nevím. Co nejhoršího než, toto. Co nějaký? Když nevím, zvuka nepředávlení. Oh!
Ale dobře. On měl dobře, protože tím to vychází. Já se dobře. Já škodil. Aha, to plusovou, tak je to dobře. Pane, to nějaká věta, že nevychází, to točím, že to bude hrát. On to vychází. Čekal lepší. Staví hra, co jsem se hrál. Prosadili to opravdu, že bylo, že si nevím, že jsem nemladý. Ale to nemají někdo moc starý, ne? No, ale my jsme nemladý nějaký, jako třeba kadet juniory, to si nemají teda, ale... Určitě budou chytit úplně mladý. Ale starší nějaké, oni nemají, možná. Asi jo. Pak mají dobrý základ, jo. To bylo za kluku, jestli někoho mají trochu. A já se hrozně v okolí schromáždě bráníme 30 metrů hřiště jenom. Aby se nám nic nepřekli. By se hodili ven. To na hrávka možná bylo přinuzí. To je tak, že mluvíš. To co mnou. Skvěl, nevím, proč to tady mít. Umíme Adam do levá, ty pryč. Jo, ty mohli se učit od nás kluci, jak se vyndala bonus, když co veš. Nevím, že ne. Nevím, jak to udělali, uvidíme. Příště. Jsem tak nevěděl. Třeba by šel být dobře. Nová, třeba. Nevím, jak jim je to. Osmice. No teda to, podle mě toho, když jsem hrál v tý druhý, tak záleží mě na tý druhý. Že tam dá, tam mám dobře na zadu. Tam je největší vzdálenost se tím. A ven to bylo, to je samé. První to zamele ten mlinář, protože to umí a hodí se mu to nohy, jde se cvičený. A to za sebe. Takže ta druhá pak je, chceš jakoby má hodně do zádu ty nohy. To je velice zvedneš, chceš ho přetláčet. Se mohneš v zádech. Mohneš se v zádech. A víc dáš nohu za země a začneš couvat. Pojď.
Tak vidíš, kdyby dal zápas celý úplně, víš? Prv jednou. Mám problém. Jestli budu hrát letadlem s tím vodním, tak mě můžu přistát. Já jsem se díval, to Western hrál. A tam jsem říkal, co se stalo to? A jsem se díval třeba 5 minut, třeba bylo úplně ticho. Ani slovo neřekl, ten můj dáte. No ten Petr Gál, podle mě. No třeba 5 minut, ani slovo. Nehráli, hráč jenom. Jsem vypadl nebo co? Dost často bylo, když jdou na záchod, nebo něco takového. Nebo jsem vzal dvě zápasy čtyři za sebou. Já jsem viděl záběr z toho El Clásico, jak komentoval. To je to, teď jsem nechápal. No. Taky kde byl, nebo se taky trafili. Takže to tady na kameru ještě to jako z toho záběr. To nechápal. A za to dobu dá nějaký gol, nebo něco, on tam je, tak můžu jen slovo. Moje pochlešné chle, že jo? A jo, ale tak. Jako co, my by nevěděl to s tým, kdyby ta standa řekl, že jsem nemůžu jíst, ale to by se to nevadilo, ale to komu byl zápas. Jo, no, člověk s tým. No, ať nechme to dělat. Já nějak dobře. Tak to zvedání je sedí kontraproduktivní v tom Ačku. Tady nikdy nevyšlo ještě, nebo ne nikdy, ale... Měj dobrý ten blok. Teď se držky. Ty má nechomu kravatu. Taková Sparta Slavie. Ale nechci to dělat za třetí, pan... Všichni se postavte! Postav se! Tak. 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 Nemej to se! Hej, už běž, jo? To je sebera, jo? To je ten? Kráve, to je ten? Kráve, to je ten? Kráve, Dupy, 352! Dobře. Ještě jedno kolem! Čo vole? Jo,
Třetí jako? Ne, měl být, že? Jo. No, no. Ale byl nehad. Takové várky použil. Co to poslou? Co to poslou? Co to poslou? Je to nějaký divný obilo. Tánička, tak jak to samotně štlo, ty vole, to je taková rozdíl. A to teda dům jako vůbec nerozumím, ale to se nedá se rovnat. Já další si to byla plným vlahy. To se nedělím jako přes tím hospodářem, to stále. Vejleťák na motorce přijel. Jasný. Nahoru? My jsme brali pětku zase. Brali pětku. Na dvě myslím, ne? Main. Na dvě myslím, ne? Na dvě. Co? Připraváme. To je 2-2 na pětky. Nevím, jak to s kopama. To nevím. To bylo tak...
metrovku. Tak možná to 12-10 třeba prohráváme. První kopnu. První kopnu. Natáčí. Natáčí. Musím se dát pozor na hudu. Protože není tabule. Staré nebyli, kdo by tam dělal boháče. To by dělal dávají. Ostatní se to vysraveš. Tak byl vyšší nebo? Co bude druhé ve čtvrtém, že je to druhá nejvyšší liga? No jakože, co bude? To lepší to ve čtvrtém, ne? To je asi nějaké kvalitní rozličí, ne? To je kvalitní tým, ne? Nahrál bude špatně, kdo je věci? Ale že se by tam vyšlo do toho pojezdu. Problém to jako. Ne, proto ty. Já normálně jsem včera hrál asi 6 minut nebo kolik. Já jsem si stihl skřípnout jako u lopatky ten mezilopatkový svál. Takže mi to bolí jako prase. Jsi zbytej víc než 80. Ne, to jako zbytej nejsem, já jsem si pomusel jít zabila večer, protože já jsem vám psal, viď. To je přesně ono, já jsem vám psal, vole. Jsem si říkal, tyve, tak jo, pojedu a ten, myslím, že měl v 8 autobus, jo. No. Tak jsem čekal asi půl hodiny a říkal, tyve, kdo napíše, tak to na to seru. Až jsem si zabila, viď. A jsem byl někde zrovna nejdál, vole, zrovna přišli nějaký, vole. A to bylo dobře, jsme stejně jako nic, ne, nic nedělali. Já jsem chtěl jít na pivo, ale tak myslel jsem, že si, já jsem hlavně myslel, že vy už budete někde a já se k vám prostě přidám, že jo. My jsme se šli s Filipem podívat se na Spartu, jak hráli ze Slaví. To byl asi masakr, ne, pro Slávy. Pak jsem šel, no nebylo to tak hrozný. To bylo tak hrozný. Ale půle byla 19-0. A oni si nevzali přitrc nějaký proti bráně Slávě. A 20 minut byli u nich, jako. Jo? Ale pak dostali dost. Jakože po individuální chybách, nesložení a takový? No, oni hrali dobře opředu hrají, no. To jako není prsu. To není jako, no, to není jako individuální, to jako těch lítaj, no. V té obraně, tak víte, že udělají 10 metrů, v té skládce nahraje, znamená. To jsou takový jako pixíky, taky jak jsi tam nečistil toho Rigouše. To jsem vůbec nepochopil, jako on je furt rychlej, to si nebudu nahrávat. Já ho nevypustil, ale já jsem běžel s tím druhým vedle sebe, on je trošku jako přede mě ten, to křídlo jedno. A to jako, máš před sebou... To byl asi jich největší hráč, ne? To je Kučera. Jo, to je Karel Kučera. No, tak se tím se to vysvětlilo. Tak to bylo. Kelem, začí kelem. Jo, oni vlastně nějak jako za ně hrají. Nikdo říkal. My jsme šli, nejdřív jsme šli na oběd, pak jsme šli do Spartu, pak jsme byli domluvený s Tomášem. Říkal, tak ať po Spartě mi napiš a za pár roku jdu má auto, protože já jsem byl auto a jdu na pivo, do Jaguši. S matráčkem klasicky. No, říkám, tak jo. Dorazil jsem domů, napsal jsem mu a nic. A po hodině odpověď, že usnul a že už se mu nikam nechce a že Tereza ho přemluvá, aby slyšel na večeři a že možná potom přijde po večeři za náma, když bude mít náladu. To je škoda, ne? Takže jako... Myslím, že jsem na soupeci, když dneska šel mě zahrát. Jo, to byl forsák taky. Ten byl až dvě byla si. A pak dávali toho klíčka, večer jsem byl na klíčka. Já jsem dostal prý, že jsem nežil. A nebylo to jako, že vyslat na sezáno? Víš,
Takže na body vyhrával, bych řekl. On vyhrával ten zápas. Vyhrával na body, jo. Tak já to moc nepoznám, ale podle toho, jak to počítal ten komentátor, tak říkal, že jo. Ale jako těsně, jako o dvě kola. No, to bylo nějakým 11. kolem, ne? Ne? No. Na 15. kolem. Na 12. kolem. Tyve, tak to je přesně. Ale jedno kolo mi vypnul, že ho počítali toho druhého. Jako. Toho Anglána. Klicko počítali dvakrát. A po třetí už ani nepočítali, toho ukončil, protože... Ne, po třetího, co vlastně je v rohu. Po třetího zvednul, třikrát ho počítali. To se, jak se držet těch pruhu, po pruhu ne? No. Zkoušuji já stejně, ale zkoušel to tam. On, pusť si, to je to pátý kolo si pusť, jestli to budeš jde mít, jestli jde najdeš, Martine. No. Oni do pátého boxovali tak jako normálně a v pátém... Řežba. Pátem, ten Joshua se rozeběh a zařezal ho a vyprul ho na počítání. Kluci říkali, že o dvě pětky vedou chudáci. Neuvolnění, on neuvolnění. Zdržel na zemi. Neuvolnění ten balón a že to bylo... Offside, ne, ty vole. Ty kopne... Teď metrovka má co hraje. Vůbec. Tak to bylo zbyt tak. To blanknu přece. No bo v pátém se zbláznil, vyprul ho. No chvíličkou se zpamatoval. A tady během minuty nemohl. Jako Eli řezal minutu. Vůbec nemohl, tam stál. A pak měl se na mále, ho zachránil jako... Gong, že se dostal mám do trošky Joshua, protože... Jsou, no, ty tři minuty víc jsou krát. Tři minuty je minuty. Trošku jako vypadlo možná, ne? Já bych řekl, že jako nebude psaný jako hlavní trenér, ale že asi reálně trénuje, no. Co? Já jsem přestěhoval, podle mě. Protože v České Budějovicí. Bych chtěl žít každý. Jsi možná v Americe hráli teďko, co mám jmenovat. Jo. Náskok. Jako... Asi jako americký herci, ne. Je to nějaký herci, co hrajou jako, v tom divadle podle mě jakoby tady, v Čechách, pro anglicky mluvící, tak to jeli na turné do Ameriky. Vraš mi tam praš, mi tam praš. No, sekundu. Ještě, ale ho... Chiropraktika amatér. A je to lepší, ale člověče. Jako ve vesnici. Ty vole, ty jsi mě napravil. Nebo kolik to je? Já rád, jak mi to nejlíp, jako
ještě jako paradoxem, když se začal hrát prostě, když se vůbec nebojí v toho kontaktu. Už ty poslední poslední dlouho nebyla, ne, já jsem nepotkal strašně dlouho na to. To jo, můžu to pít nějakou pakázku. Louis! A už super to dělá, jako 35, vždycky hrají úplně dobře. Nevím, jak to dělají. Já trénuje furt. Prokop. Čau. Čau. Asi všichni jsou blázi. Co? Mě ty karkasy všichni mají. Když jo. Na sebe mě ty nejde. Tak celé hrajou. Tak, ale hodně. Tři pětky podle mě. Zaparkoval vůbec. Řekl, já jsem chtěl jezdit. Jo, no, to přesně nechce. Hraje výhodu! Hraje výhodu, ruce, to je ono! Hezký Vojta, vole, je. Yeah. Co to je za výhodu, ty vole? Jdu tam, nebo to je hosem. Hezký! Já to vypnu tady. Ale jestli dneska nám to nevypadalo, že má Prokopka málo hráčů, je po 22. To bylo, když říkám jako proti Přelodí hráli. Tak co? No, tak přijel Míla z desítek a já říkám, to je děláš, že je hrát. A já mu říkám, ty jsi se zbláznil, ne? Víte, já jsem nic, já jsem dlouho netrénoval nic, jo, a ještě hrát bych tam nevydržel ani možná tu půlku. Půlka je dlouhá. No já vím, jo. Co? Slyšel to? Říkal, ale... Co by mohl řezat s Kučerou, co by mohl řezat v plobě? Co říkal? Vybíhali on by. Tady prostřed krásný, dobrý. Já se devítku dobře vždycky. No. Tam, ale on přesně je hrál nečeký kde, že jo? Ale do toho strká ruce a on říká, tady jsem Tomáši. A to je celá rychle, to nemáš. Reprezentuju. Tak ono jich tam teďko jelo jenom 6. Jak je důležitý říci, kdy chceš to. Devítka, kdy to chceš, když se tady šlo. Tady je to pro mě lepší, když tam musím pohám, když se jich rozdělil, když tam dává ruce. Dost, ne? Pojď,
to kvůli tomu, aby měli jako, aby bylo Ačko, Bčko, že jo? Přistává! Jedem, Bregovka! Prva kopí. Zrdel, co to píská? Zváš, co píská? Já se do rozchlouní do tam. Jo. Ale tohle lepší to skočit a udělat tam sedět. Takže on to kopnul. A ten byl před ním. A se v pětkovišti už ho bylo. Vidím, na chvíli se písal v pětkovišti. Nebyl to to ještě. Je to přiklep, vole. Do pětkoviště a dobíhal z druhé strany, že jo? Přiklep to. To asi ne. Ne, já nevím. Taky ne. Ty vám to vzal. Ty vola. Tady dobrý boty, že mám, že mi teplo. Jsem přicházel a zase tady na Podkvářský. Tam vjeli 4 velký hasičský auto, se měli. A zastavili, tam neviděli, kam mají jet, tam stáli a houkali na místě. No, takhle, jak to parkoviště, ta Podkvářská, jak je tam a zpátky, no, tak tam vjeli, otočili se, jeli zpátky, zastavili se na semaforu. Ne. A pak to poletočili znovu a jeli někam do toho sedniště. Máme novou desítku na hřišti. Já jsem se právě chtěl, jestli je to možný, že vidím tu pragováckou legendu pana Pavla. Pavla Miška. To kopne to. Vychodíme sami, no, na desítce. Burt. Jdu do Bolšek. Já jsem oteplý. Když jsi zašel proti tu, já jsem... Jsi jenom zdál, jak jsi šel, podle mě. Co jsi dotáhnul? Jde chupit šoupa. Jde chupit, co jsi dělal? Proč tam nikdo není zájemný? Banka vám má pod kontrolou celý banka. Budou kopat, ne? Ojí, hele, ojí, hele. Šup, a hlavně to má z ruky. Takže klasický. Pojď. Máš tam! Proč mi to nenahrál? Ale držel za ruky docela. Ale víc buď za ně celý zápas, že nenahrávají to v tom taky. Vždycky, raj, Víťo! Hodně ne, ale pozadu řeka, ty mám pod kontrolou, tam furt ležel s tím ty ještě. Ale chci dost odvíky a pak před rozvíjet, to se nechal být, co? Ale si jo, to je dobře. Nechal hrát. Saky. Hraj to kubu dopředu! Díky, už nehrám. Hrám? Ne. Ještě nehrám. Máš už patný kolenu. Ono včera hrát i ve skoroci zápasme. Já hrál dlouho. Úplně celý. No, jde s tím, a ten s tím, nebo ne? On jde Kuba. Za toho. No, jde zvíka si vyskoro. No, jeden byl, jeden plíce hraní byl. Propíšem do jedničku, no, dáme mu laxo, mu dáme dneska po zápase. Dobře. A malo za sebou. Tam nechal ležet, viď.
To byl včera přes zápas taky tam něco... Nějaký předhoz, on dal výhodu, hrálo se. Odehrálo se, on měl tu výhodu, ten lane. A byl souboj doma a ty rodici. A slyší dobrý, ten byl tam nechal uprostřed ležet. Máš pana prstenu ve zvanění, jo? To je chočtu. Očet jsem hobita, jsem přečet. Pána prstenu. Cože? To je pohádka taková hodně. Oboje. Ale proč je? To je hrák? To kontroluje sám tam hezky tady. Oni to třeba hrá ve třech. Zakázal nahrávat v kontaktu. Říkám. Zakázal. Okolo času jsem to slyšel až sem. Že bych to měl vždycky. Na zema večistíme to hrajeme znova. Kolik byla devíce, to měl hrát. Vanas nikomu nedu. Co? Vražda. Vidíš, Štěpán. Co ten Milánek? Co ze spodávu? Podle první je Tatra. Podle první je Tatra, pak je Dragon, pak jsme my. Porazili Tatru a... Oni dva týmy byli jedni člověku. A pak máme bez bodů z těch 4-5 podle mě. Já jde vystříhání vtáčko, strašný. To bylo... Vzpomněl, co nám chci říct? Spolka přiš se. To jsou dvě, to je pro mě, aha, to je dvojka. Díky. To je pro mě s Martinem, díky. Vy jste včera byli chlastat, ne? Že to bylo vidět, to bylo vidět. Já jsem zjistil až dneska, že hraje. Jdu před zápasem, že hraje. Jo.
Já! Ty krávo, Báňa, ty vole! Byl obsadík, no, byl tam. Ale je druhý už, jo. Podle mě ne. Takže my jsme dostali strašlivý zápas tady. Chcelo strašlivě. Kdy v kadetech nikdy. Nás bylo asi 14. Hrál devítku. Jako o kategorii mladší. Slávy mohu. Proti Slávy. Mě i dresem měl jiný. Já to byl hrozně velký. Já jsem měl tu fotku sledá super. Byli všichni ty zvoleště. Já od 3 kvěřím jsem hrál. Bylo skvělý. Zvládli se skvělý devítku. Celo. A prostě to nedostali. To je jenom 150 dali, Slávy. Ono jsem dostal 40 bodů, kde jsem dostal. Za Bčko 155. Z toho jenom Ríša dal 70 bodů. To si furt chlubí tady. To je basketbalista. Já jsem dostal 70 bodů od Díky. No, to je Bčko. Podhodil, ty vole. To je maličko zatrkne. Ríšo, vyhodíš to tamhle potom. Dík. Yeah. Asi ne. Jak to chytáš? Máš to u bundy. Nevadí, já to pak vyhodím. Neslejze. Zastavu, nebo slejze. A dělají tu starou, jak se ostávalo ve dvou vždycky. No to je asi to, ze střídečky. To mu to přidržovalo. Má na chodním k sobě hezky. Já myslím, že nebude do strany a... Až se drbenem. Jo. Výborný.
ale hele, ale dal. Ne, tam stál, jo. Jako odletač. Míšo. Jako turista běží. Míšo. Umíš napravit záda? Skřípej nerv pod lopatkou, nebo mezi lopatkou i svá? Zablokovaný. Jestli to je nerv, tak na to jsem možná. Ne, jako zablokovaný. Já už jsem mu trošku prohlásil. Musí mi to pak chřupnout. Musím tě zvednout, no. Už to zase použiješ si ode prát. Repel, mého zvedni a protřepej. Jau, ty jsi škrábl. No, jdu dol. Narovnám řezky. Chiropraktik. Stoč na hlavu takhle. Pak už mi asi bude volet trošku ten mezi lopatkou. Chci bude volet, musím se jiného víc ještě, to bude jedno. Fire pain. Ukáži tě, jak mě bude zapomenout. Dobrý výkop, ale. Myslím, že bude musím se přeučení na trošku. Tak jenom jsem ten výkop letí asi 10 metrů do vzduchu, Petr dává 40 metrů do vzduchu a nestihnu to doběhnout. A mi kopnu jako žužli tady a doběhnu to v pohodě. Protože Petr to kopne až někam na 22, že jo? On to kopne hrozně daleko. Ty neběžíš 10 metrů, ale běžíš třeba 18 metrů, že jo? Ale ne vždycky, že jo? Přesto to můžeme. Myslím, že jo, jsme že jo. Nevím čím, ty krátky kopy jsou prostě na doběhnutí lepší, jako ty nízký, takový ty dloubáky jenom. Já teď říkám ten rozdíl, jestli můžeš 10 nebo 20 metrů. Tak komu to dá? Dobře, pojď to, máš ještě! Pojď to! Od autu! Hej! Kata! Kartonek! Co směje? Pačenku. To je vrah? Jo. Ty vole. Čistná. Zamane ty vole. Ne, nebyla. Všechno to budou posouvat všechno o úroveň vejš do sezonu. Co? Už to budou všechno posouvat dva úroveň jako vejš. Co to jako na box na čo, na Novasportu? No. Na Voju? Jo. Ty? Pepka ne? To je malý kajal? No. Měli dostat orientační. Ten budou asi uvodně. To je dvě pětky, ale to je tak o jednom odběr, že to bude. Hrajte dobře, hlavně. Chcete se to místo nějak hrajte. Tam dobře taky na čáče. Takhle je tam trupu. Já jsem jako to. Vykloubí rameno. Jau, myslel jsem tady nahoře, vole, jich. No ne. Pořádně, vole, za... No, takhle mě. Místím video do prdele. To lepší? Je to furt horší až. Jsi hrál Counter-Strike včera? Co? Filip hrál na iPad a jo. Vždycky pauza, tak to na telecky a pak... Na box nebo na standu? Tak co dávali? Na box, tak jako na iPad jenom? Já jsem měl... ne, tak jako tak tu kartu předtím celou, že jsem to na iPadu. Pojď. To dá nebo nedá? Nedá. Takže půjčko, děkuji. Potom, když byla ta hlavní karta, jak jsem si ho na četlič, ale... Já jsem na telefonu pošel na standu. Jsem poslouchal. Jsem měl box a jsem na destek. A jsem se dopálil, jsem vždycky vyhrávám ty mapy, vyhrávám. To chápu. Já vždycky, když mi hrám to hrozně jako... Tam je pět, já se hraju jako by to jedno, tam je pět mám dokola furt, že vše umím. Tam mám svoji cestičku, kudu jít vždycky. A do času se toho už jako nebojím a prostě tam běžím. Běhnu tam a to. Což tedy, já to tam vypálím třeba.
Nebo ty třeba celý oběhnul, tam všichni kempujou. A celý oběhnul a vás narovňával. Je fajn, a co dobrý kop docela. Kurty je. To je hodně. Takže jsou extrémně nešikovně, to pustil asi po třech letech. A bych čekal, že budu dostávat, ale že tam jsou to, že jo. Je to mě rozdělený, to máš nějakou základní hru. Jej! Sejmi ho! Odtahraj ho! Ty vole! Máje! Je můj. Ty vole, tam... Tady kdyby to Pavlovi jako se nechal, tak ho vůbec neměl. Ale vůbec jako. Hezky! Jde, to? Jde. Jsem nasrál, už nemůžu. Rozděl jsi nebo ne? Jsem vlastně ne. Já mám stupy nerv. Váš nějaký jako seslík, ale... Jdete? Včera jsem viděl ty vole na kanále Jdeme žrát. Ne? Dík. Váňa! Váňa! Nakonec rozdělou. Oko, Jdeme žrát, zostanou od sedem jachu. Obří Marcko, jo? Vysíhačko mu to řekni, ty vole. Oběhej. Moskákej, je to včera. Večer, jo? Kdo to byl, ty vole? To nevím, co dělal ty. Tak jenom mě zastřelí, tam přijde s devítkou a trefí tě mezi oči. Máme to nahraný? Máme. To byl, jak si říkám, flagrant. Zavřít sám? Bych se zavolal do křídla pomoci. Já bych se zavolal do křídla pomoc. Na tu otevřenou. No. Hraj! A hraje Lukáš asi křídla, to asi moc často nehraje. Thank you.
Kolik je času? Kolik je? 0,5 a sas. Ne 0,5. Jako první půlek. První. Ale to jednou bude hrát. Chceš hrát? Lemra. Proč ne? Přelíkal teda? Proč jsi přelíkal? Jsem kdyby náruč, že teďka třeba otevřili nějakýho klasiho nebo nějakýho. Jsi chtěl opálit vám? To se může stát, ty vole. Tam ještě není, ne? Co jsi ještě nevím, ne? Stopu. Ale spíš nehrál stažbu. Ne, vlastně hrál už ne. Jo, asi hrál. Nebo ne, ne, to byla rostička, jak ono dělalo. To byla rostička, ale pro mě hrál. Co nevím. Upepa dál docela. Co? Upepa docela dál asi, je dopad vší vahou. A žebra. To je skáně dneska. Na Sparta na race i dneska? Já jsem udělal fotku na Instagram, kde jdeme na Sparta na race. Říkám, že vodem voda seknul. Třeba to mají, nevím, co jmenu. Já tam v té vodě se plazili po těm. Já bych šel, příští rok hodně plánu. Sad za pečko desítku a Sparta Pejs. A na co to na tom bych mohl? Kde se na to bych? Já triatlon taky. Kamoš mi posílal nějaký orienták na kole, ještě s něčím spojený, s nějakýma soutěžma vždycky. Jo, a to jsem mohl, ale to je prdel. To je ve dvojcích? To bylo dvojcích. Řezání dřeva pilou, vidíš, tam říš, pořízneš to, jedeš dál, protože musíš něco tam odnosit, prostě u nějakých chat, když pojede pomáhat jim. Uděláme tady stanoviště, u nějakých chaty. Jo, tak tady potřebujeme se zadřívit, že jim spěhnul a dělají. Jsme zadáka. To zabelo, ne? A když nahrávají, jemu asi nevadilo, že nahrával ve skládce. A mě to hodil teda, protože padalo. Dobře. Já mám vzadu baňka a šíšel. Páňa, nekopej! Proč kope tohle, ty vole? Možná mě vysvětlo, že... Mám dá pětku z toho, Roma, koukej. To jsem neviděl ještě. To musím zatleskat, Roma. To jsem... Omluvte se mu, jo. To jsem teda taky neviděl. To mě asi... To bylo geniální, jak kopnul. To mě asi spočítavý, jo. To byly v oči. To jsem nečekal teda. Já bych si ani on to nečekal. Tam zakopne ten balon, potom upadl. My nevíme, ale myslím, že ještě tak o pětku o dvě prohráváme. To bude v těch Budějovicích. O víc, myslíš ještě? Se nemyslím. A protože jste tam nikdo neskládal, vole. Jsem říkal, Je to teda strašný zjištění, ale myslím, že to Bčko skládá ještě už než to Ačko. Já bych si asi ublink, kdyby někoho složil. Já bych se rozbrečil. Musíš dát, musíš složit takový... V těch Budějovicích tak se hrál zápas.
pak konec zápasu, nastoupilo se. A nikdo nevěděl, kolik to skončilo, že jo? A to... Ale tam stál... Je, za flot, jo. Teď tam stál rozhodčí a dělal. Dvě minuty a všichni ho stále koukali na něj. Opak. A není balón. Vyhrál hezky. Viděl mi to? 36, 38. Nebo, nevím, kolik to bylo. Tak ještě dvě, tři, pětky, no. Chce, aby to bylo trošku dramatický, vole. Co? Myslím, že volí, teda. Taky myslím, že jo. A pak ještě těžko říct, že to jako pamak, to je. To je taky moc jako pamak. Moc ne, no. A teď už dva, víš. A takže bude třeba o tři, ale pět. Skej, čepuj to! Dobře! Míšo, pojď stavit! Báňa, pojď! Pojď, Báňa! Musíš Lukáši, ale musíš, ty vole. Báňa, pomož mu! Co? Vidíš? Vojto, pojď! Že? Vydržo! Myslím, že se do schátku nesnáším přesně tohle. Zaj, ale dobře tohle z toho bílo. A ty vole ven. Ale... To už je vykouzaný, to je dobrý. Pomožte mu! To je profi rozhodčí. To mě rád povedl do těchku a to kadlám. To je zadek, zadek, zadek Tomáši! Já jsem si to přesně taky říkal, ty vole. A udělal bych to zkoušel. Dostal výpověď. Tak já mu zvlášť, jo. Jsme prázdnej kufr, tak jsem tady. Čau. Malý takový. Pískej, kone. Karlíku, už jenom čtvrt hodiny. Už jenom čtvrt hodiny. Tak vystřídej, ne? Já chcela pomohlo, ty vole. Takže tam ty kapesničky, ty vole. On to dál, nebo nedal? Gol. Arle, víš, kolik to je? Česně, budeme vyhrávat. Čas, čas. Ano, ne, ty jo. Matěj, pokud je nikdo, kolik to je. Kdo je to vítáme za větem? Tedy ti půjdou na hlavu. Napsaný všechno, musím. Tomáš, ty. Prde, pojď! Prde, pojď!
Píši, Radku. Váňa, pojď! Nekopej, nekopej. Tyva je noha. Vezmi si včera ten bod zápase nebo nezápase? Říkám, že bude. Doufám, že ne. Jo, jsi tak těšitě, ale to nechoukám. Ale ten vyhrál ten proti němu, co měl být původně, tak vyhrál. Ale on zaskočil za nějakého měli zápas o titul a ten zápas taky nezranil. Tak zaskočil a vyhrál ten titul. Viděl. Že jsi byl na Octagon trojce spolu. No, nevím, co to je za titul čeho, ale mohu získat nějaký pás. To je ten přímo, že teda pro... Či teda to nebo proti Bobovici měl být. No. Tak nakonec zápasil proti někomu s titulem. No, oni tam měl být nějaký zápas o titul, nevím čeho. No. A tady jeden se zranil. No. A Bob se taky zranil a Boba to byly těžký báhy, jak je dali dohromady. Jo. Takže zaskočil a... A nevím, co to je za titul. Šel jsem na rváčku. Hrál na osmičce v druhý, tři čtvrtku zadáka, křídlo a jeden rváček. Hned na to, kam to cpeš, ty vole, to musí hned být sem. Pondělí jako po národě. No, no. To je nějaký předehrává někoho, nebo co to je jako za to hrát v pondělí. Chce se o tom, že se tím vůbec jako tak. A tady večer předou, no, to musím. A už dovnitř to zlomá. Proč teď děláte, ty vole? 10 metrů.
Vitali. Jako Kličko. Klop jsou připravený, ne? Skej čupí to ty věci. To jsem se trašil, že to bude chlastka žabička. Ne, podle mě nebyl to. Vůbec to úplně dozadu. Taky. No, nebyl to úplně dozadu. Může to dopadlo před úroveň v toho děl, no ale. Zůstal zkrátku. Náhodou ty cíci, čo se budou. Co se budou. Co? Jak nahrádou soupeři nebo rozačuli? Co myslel, já jsem neviděl, jestli. Tam jsou úplně. Tam to máme točit, mám. Ten předhoz ho jenom natočili. Můžu. Vítáme se. Nikdo neví. A vyhráli oni, Brunko, neboj se. To zase se neboj, no. Ne, to já si myslím, že třeba o 20 bodů. O 25, jako. Mějte se hezky, příště jsou nahrány, byste posledný. Jo. Já to řeknu Pavlovi, on ti určitě zavolal. Jo. Nebo čau. Osmičku někdo potřeba. A nebo... Brunko, nebo sem pošli mladý, ale aby to nedopadlo jako na tom hokeji, vole. Jo. Aby to nedopadlo jako na tom hokeji, vole. On když naposled byl na hokeji. Na kole se vozí, to jo, na kolo, to mi volalo, že na kolo. Ale to si koupil elektrokolo, ne? To mi nestačí. Ale to maže 30 let. Mrko! Pojď, poruši vybrat. To je vybrat, co mi zapomněl. Tak co to je tady, já se nepoznal, kdo vyhrál. Asi pak nevíc za ty vole. Tady 1500, takže ještě mi dvou srdnutý. Jo, to je divný počty. 6,5. Proč jsi mu tam nechal zadat 1500? Na benzín. Jo, to je zpátky. Tak jo, tak mě těším.